Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk Pak Pivo. Tomáši, ahoj, tradičně u Everky. Ahoj, děkuji za přivítání. Já bych začal tuhle epizodu obrovskou gratulací, protože z tebe je bakalář, takže ano. Skvělá práce, dotáhnul jsi to, mám za tebe velkou radost. Já jako člověk z akademického prostředí bych tě chtěl motivovat, aby si nepřestával ve studiu, protože ti můžou čekat dva nádherný roky, takže být tebou jdu do toho. Já děkuji za gratulaci, ano, jsem bakalář. Uvidíme, zda budu někdy magister či inženýr. Musím si to teď pořádně rozmyslet. No, kdyby si byl hráč rytířů Kladno, tak určitě dostaneš nějakou slevu na Unip. Ty brďo. Nejsem, nedostal jsem se, na Unip nepůjdu. Nevadí, ale určitě příjemné starosti, poděkuji našim sledovačům na sociálních sítích. Všem samozřejmě vám děkujeme za to, že nás sledujete. Ty, kteří to furt posloucháte a nesledujete nás na sociálních sítích, jako je Instagram, Facebook nebo YouTube, kde se všude jmenujeme Puk Pak Pivo, tak teď to udělejte, nebo si vás najdeme a uděláme to za vás. Přesně. A vy, kteří nás posloucháte a ještě nás nepodporujete na Patreonu, tak navštivte patreon.com/pukpakpivo. Tam najdete formy naší podpory, 2 piva měsíčně. Není to moc, nám to moc pomůže. A my za to slíbíme, že ten popisek, který byl v minulém díle ve slovenčině, tak teď už bude v pořádku. Ano, nemusíte nás přijít podporit, prostě nás jenom podpořte a my si to vyřídíme zbraněm. Přesně tak. Samozřejmě velkou ctí je poděkovat Fortuně, která je partnerem tohohle podcastu. Jak to vypadá s tím promokódem? Za týden to bude, za týden to odpálíme ve velký slávě, máte se na co těšit, spoustu novinek a vím, že to slibujeme už pár týdnů, ale... Kdo si počká, ten se dočká a určitě se máte na co těšit. My jsme si počkali a taky jsme se dneska dočkali a proto jsem velmi rád, že tady můžu přivítat Honzu Hlaváče. Honzo, ahoj. Ahoj. Čau, Honzo. Čau. Hokejový veterán, bývalý hráč NHL, ale vlastně i stále současný hokejista. Já doufám, že tě neurazí to, že tady řeknu, že jsi aktuálně hráčem 2. národní ligy, ale že to není ta hlavní věc, kvůli které jsme si tě tady dneska pozvali. To mě vůbec neurazí. To je v pořádku naprosto. My jsme se dívali na tvoji kariéru na Elite Prospect a to je opravdu neuvěřitelný. Tomáš si tady dělal statistiku, tak předám ti slovo. Já bych začal takovou malou otázkou, hádankou, vlastně četl jsem si to, trvalo to delší dobu, než jsem se prolustroval od začátku až na konec. Víš, v kolika týmech, a to nepočítám vůbec reprezentační výběry, víš, kolika týmech si nastoupil? Myslím si, že finále v 6. 15? Je to 19. Je to 19 týmů, za který si oblík dres. Je to brutální. Jako, Spousta kamarádů, když někdo řekne, já jsem srdce, se adresy neměním. Nevím, jestli u tebe bych to mohl říct. To zase si musel poznat spoustu přátel, spoustu hokejových zážitků, systému, novinek, proto jsi tady. To je pravda. A my to teď odevřeme a zjistíme, co jsi zažil. To je pravda. Honzo, 19 týmů, kdybychom si řekli, jaký tým ti zůstal nejvíc v srdci? Nebo? Určitě Sparta, určitě New York samozřejmě a když řeknu třetí, tak řeknu Linköping. Linköping. Ty jsi vlastně, já nevím, teď jsi, bohudík, jsi třetím hráčem Sparty, odchovanec, který je teď v řadě za námi, tak možná pro někoho to bude moc, ale jsi odchovanec Sparty? Mm-hmm. A z té Sparty si se poté dostal do zahraničí. Pak jsem šel do Ameriky. No. Takže do Ameriky. Vlastně já do té doby, než jsem šel do Ameriky, tak jsem nic nestřídal. Tak jsem vlastně byl jenom tady. Takže ty jsi Pražák, narodil jsi se... vyrůstal jsi celou kariéru ve Spartě? Žádný, že jsi přišel od někať? Hele, začal jsem... To je pravda, že jsem začal na Hvězdě, ale já tuším, že ještě před první třídou nebo první třídě jsem šel na Spartu. Víceméně. No. Jsme bydleli nahoře v Kubelisích, takže jsme si jeli 5 minut z kopce dolů a byli jsme v hale, no, víceméně. No. Stejný příběh jako Jirka Zelenka, ten si jížděl z Proseka. No, ten byl zalíbil nahoře. No, na Proseku, jste spolu jezdili? On je starší, ale tomu jsem vždycky záviděl pak auto. On si koupil, začal hrát za Ačko, tak si koupil takový pěkný, ježiš, to bylo Fiat, tyjo, to je typo nebo něco, no, tak jsem mu záviděl a jezdil tramvají. No. jak vůbec ty vzpomínáš na nějaký ty začátky v té Spartě a jak to bylo těžký se dostat nebo prosadit do toho Ačka v té době? No. Vynikal jsi ve své kategorii, jako byl třeba útočník číslo 1? Já měl štěstí. Já jsem hrál o ročník vejš, což si myslím, že já teď se o tom hodně baví, jak
jak ještě dělám tu trenérskou třídu, tak s tím nejsou moc. Jakoby ty lidi a ty noví trenéři jako k tomu moc nechtějí to dělat, a já si myslím, že mě to teda pomohlo hodně. Já jsem od malička hrál se staršíma klukama a pak jsem přišel do své kategorie a byl jsem navíc, protože jsem byl zvyklý na silnější hráče, na rychlejší, takže když jsem pak šel třeba hrát za svoje kluky, no, tak jsem tam si dával 2-3 góly každý zápas. Já si myslím, že mi to pomohlo a vlastně dostat se do toho Ačka je to furt stejný, je to... Dneska je to těžký, předtím to bylo samozřejmě těžší, protože nikdo nikam neodcházel, že jo? A musel si z toho fakt uhrát, no. A já měl štěstí velký na trenéry samozřejmě. Ten hrát tam byl fáčku Pavel Vol, strašně si myslím, jeden z nejlepších trenérů jsem potkal a s panem Horešovským a ty mi dali tehdy šanci, jakoby, že viděli, že to nejsem žádný fling, že makám a tohle mi šanci a já jsem se toho chopil, no. Teď už se staršíma moc nehraješ, co? Teď už se kouká jenom pod sebe. Teď jsi mi teda vzal nitku. Mě spíš zajímalo, kdo byl z toho tvýho ročníku, nebo s kým ty jsi vyrůstal. Je někdo, kdo se taky prosadil do velkého hokeje? Ten můj ročník s těma klukama, s kterýma já jsem chodil do třídy, ty byli celkem slušní, tam byl Martin Chabada, že jo, to si budete pamatovat určitě, kdo to udělal do Ačka. A s těma, s kterýma já jsem hrál, tak to byl vlastně Honza Snopek, ale ten hrál v Pardubicích. On, jestli budete pamatovat, v Plzeň, Pardubice, s Snopínou, on odešel do juniorky, on to vzal trošku jinak. On šel jako Mario junior, do nějaký to, teď přemýšlím, kde byl Oshawa Generals, podle mě, tak hrál Lindros Erik. A tam odsaď pak postupně se vrátil a byl tady. No. Když se podíváš zpětně na začátek tvojí kariéry a odchod do státu, tak... Šel jsi vyloženě za tím, že půjdeš do státu? A nebo byla ta NHL ta tvoje meta? Jo, to by bylo prostě, no já jsem, byl to sen a pak jsem začal fakt hrát dobře, když se to zlomilo, to bylo za rok 98, jsem byl tak nějak skoro na rozhraní, ještě, že bych možná jel do Nagana, tehdy, protože mi to fakt šlo. Pak jsem měl teda na mistrovství, já jsem byl třetí, další rok jsem vyhrál toho střelce vlastně tady a pak jsme vyhráli vlastně Lillehammer. No a dostal jsem nabídku a vůbec jsem o tom nepřemýšlel. No, já už jsem mohl jít vlastně ještě se skočenou řeči, nebo už v tom 98. už jsem měl z Calgary a tam nějak už to bylo domluvený a najednou nemohli sehnat manažera, že někde byl opravdu, fakt tam byly jako poslední minuty a řekl, hele, prostě se to nestihlo, takže to necháme na příští rok, no a pak vlastně Calgary mě vyměnilo do New Yorku, nebo oni se mě vzali New York od Calgary, no. Ty jsi prošel draftem? Jo. Vytáhlo tě Calgary, nepodepsali a pak tě drafte. Ne, vytáhli mě Islanders. Takže vlastně konkurenční tým, kde jsi jako strávil tu věci. Já jsem šel 28. do Islanders a já jsem tam na kemp samozřejmě, nováčkovský, normální kemp, no a tam teda spolu tu Mike Milbury, taková celá velká persona tam, ten byl úplně, že na to nemám a blablabla, že mě pošli do New Yorky a já jsem řekl, že já už jsem tady hrál fáčku, vlastně říkal, že chci jít zpátky do Ačka, by hrát s chlapama, no, že jsem, tam jsem si jako v Islanders si myslím tady tím trošku zavřel dveře. No. Že jsi nešel na to se chci právě zeptat, protože dřív to právě jako nebylo úplně zvykem, že by hráči, kteří se neprosadějí v hlavním mužstvu, řekli, hele, jdu do Evropy. Protože dneska to vidíme třeba u těch Švédů a Finů, tam když nehraješ v prvním týmu a tak máš nějakou pozici třeba v tom Lillehammeru, tak jdeš do Švédska, že nejdeš hrát tu juniorku. Tak chápu, že amici tohle to nemuseli vnímat jako úplně dobře. Musí se jim to moc nejdu. To byla ještě ta doba, kdy Evropani tam opravdu jako nebyli úplně oblíbený, že jo? To je pravda, ale takhle, já si myslím, že to je hlavně na osobnosti. Tady ten Mike Milbury je známý tím, že moc Evropany nemusel jakoby celkově, ale v té době, že jo, nás bylo draftovaných tehdy, já nevím, asi 30, jo, jakoby to byl, že jo, Radek Dvořák, Petr Sýkora, Patrik Iliáš, Vlhra Děmence, no to bylo strašně hráčů, jo, takže... Vašeho ročníku? Z našeho ročníku, no. Jsem 76, byl hodně silný ročník a Tomáš Bokun, Mila Gureš, já fakt si myslím, že nás bylo strašně moc, ale to je no, že začínali mít tehdy ty Češi jako velký jako jméno v té době vlastně veliký, takže, ale já jsem prostě tady byl v Tomáčku a jako nechtěl jsem hrát zase z New Yorku, nevím, jak by se rozhodoval třeba teď, ale tehdy jsem se udělal rozhod takhle, no. Ty jsi se do NHL prosadil v roce teda 99. A do toho New Yorku. Jo. A tam jsi strávil, mně přijde, že jsi tam i vrátil, ne? Že jsi byl New York, pak Philadelphia. Jo. A zpátky, no. Tam jsem byl 2 roky, jsem měl kontakt na 2 roky a pak mě vlastně měnil za Lindrose, to byl ten velký trade.
ještě s Brendlem, Pavlem, že jo, a ten Kim Johnson jsme šli do Philadelphia za Erika, no. Teď jaký období, že vlastně jsem koukal na ten tvůj Elite Prospect a zajímalo mě v roce, když se stal ten teroristický atak v New Yorku. Byl jsi v New Yorku, nebo ty už jsi byl v té Philadelphia? Já jsem 9. odjížděl do Philadelphia na kemp. Jsem si zbalil věci, to byla ještě klika, protože potom se to zavřelo, že jo, a vystěhoval jsem si byt a jel jsem do Philadelphia. O 2 dny předtím, no. 2 dny předtím. Co se ti odehrávalo v hlavě? Já jsem to pamatuju, protože jsem začínal kemp a tohle to bylo tuším 8:45, nebo tak nějak to tam prásklo, že jo? Myslím, ráno, no. A my jsme přišli do kabiny samozřejmě, tam jsou všude televize, že jo, v těch kabinách. No a najednou to čumíme. No, takže zrušili samozřejmě trénink. Že ten řekl, jdeme domů, teď vlastně takový ty hráči z lepší smlouvy, ty začali volat bankéřům a protože nám investovaný prachy, takže všichni víme, že burza šla do háje, takže ty začali řešit tohle, takže na nějaký hokej v tu dobu vůbec nebyl jako nějaká myšlenka. Teď jsem volal Radkovi Dvořákovi, ty to nebrali, že tím začínal kemp taky v New Yorku. Ty to měli v Madison, co si pamatuju, pak jsem se mu nějak dovolal. Tak říkal, že ty byly v pohodě, protože ta Madisonka je vlastně vysoko. No ale šílený, no, bylo to šílený, musím říct. To je jako situace, kterou i já tady vnímám z těch českých médií a je to vlastně první taková situace, kdy já jsem si řekl, ty vole, tak to fakt zamává s celým světem. No a podle mě i jako Čech být v té Americe a opravdu jako dostávat ty zprávy hned z první ruky a zapnout jakoukoliv televizi a vidět to, tak to musela být solidní masáž a věřím, že se zase necítil úplně komfortně. Bylo to hrozný a já si pamatuju, pak jsme hráli asi, teď nevím, jestli za 4 nebo za 5 dní přípravný zápas. Tam přijel možná Islanders nebo New Jersey, někdo takový blízka a zrovna byla naplánovaná tisková konference Bushe a bylo to, my jsme hráli, já samozřejmě od 6, teď to byl taky nějaký večer a normálně po první setině dali na kosku tu tiskovou konferenci, no a lidi už nechtěli hrát dál, normálně se zrušil zápas a všichni koukali na tu kosku. Mě právě zajímá, jak se třeba v těch následujících dnech v té Americe asi určitě tam najednou začal panovat ve všech městech nějaký strach, že jo? Jestli se tam třeba nějak změnili opatření v tu chvíli, přístupy na stadiony i pro vás, pro hráče? Přemýšlím, bylo tam nějaký, určitě tam bylo víc kontrol, na těch zimácích bylo víc kontrol, protože tam tehdy, že jo, hlavně v tom New Yorku, to je prostě ta Madisonka, to je na tom, že jo, na té stanice tam je vlakový nádraží, autobusový nádraží, asi 4 stanice, ty vlaky metra, že jo, tam je to hala je v pátém patře někde, tam je takových líst, tam může dostat kudykoliv, takže tam vím, že to trošku začali hlídat, no, ale pak to samozřejmě trošičku opadlo, no, ale z začátku to bylo docela přísný. No. Ta letecká doprava se od té doby v podstatě kompletně změnila, že jo? Bezpečnostní opatření, které panují dodnes, v podstatě stejný jako po tady tomhle. Na těch letištích to bylo znát nejvíce, myslím. No. Ty jsi zmiňoval jedno jméno, Pavla Brendla, znám taky, to je výborný chlap, hokejista, kvalitní střelba, obrovský střelec. On trošičku nenaplnil ten svůj potenciál v NHL, v KHL vyhrál střelce. Ale jak na něj vzpomínáš, my jsme ho zvali do podcastu, odmítnul to, říkal, že se moc nechce bavit, protože ono bylo jaro, ještě to bylo před covidem a on říkal, že je hnusný počasí, že je v depresích a že se těší, až odletí do Dubaje zase na půl roku. To je celý on, no. Takhle to on má celý, ale já ho mám taky rád, on prostě je jakoby férový, fakt jako ti to řekne na rovinu, ale bohužel promrhal ten talent, no. On byl takový línější, prostě on je takový flagmouš a to bohužel to nejde prostě, no. V té Americe to nešlo. Ve Švédsku mu to akceptovali, v tom Rusku asi taky. A tam to prostě nešlo na něm. My jsme v tom New Yorku, tak kde ten první rok vlastně ho poslali ještě do New Yorku zpátky. No a pak nás vyměnili vlastně do té Philadelphia, tak tam už byl s náma. Měli jsme hrát spolu v lajně ještě s Jirkou Dopitou, takovou českou lajnu. Teda třetí vlastně až pětku, což já jsem z toho byl takový trošičku, protože vím, že ta třetí lajna tam tolik nehraje. Ale říkal jsem si, budu hrát s klukama, jenže oba dva se mi první zápas jsme měli s Floridou, tak Jirkovi otočili koleno a Brendlíkovi podle mě si myslím, že zlomili kotník, utrefili do kotníku. Takže zápas. Oba dva pryč, no a ke mně se posunuli dva hráči ze čtvrtý, no a už jsem byl v háji. Jakoby, takže jsem o ně přišel a vlastně oba dva byli podle mě na 2 měsíce pryč a já jsem pak si řekl o výměnu vlastně. Já jsem tam nehrál, jsem chtěl jít někam jinam. Jak těžký bylo, když jsme to říci o výměnu? Jak probíhají tyhle ty rozhovory s tím vedením? Je to, jsou to hádky? Nebo to ne, to vůbec, ale spíš ve mně, protože vlastně
to stěhování, teď hledání baráku, tak si ho konečně najdete, vybavíte to, že já možná tehdy první dceru, tak jsme jí vybavili nějakou školku, tady ty doktory, všechno to zařídíte, no ale nehrajete, že jo, a já jsem viděl, já potřebuji hrát. A tady prostě to bylo neprůstřelně, tam byly dvě liny, i když jsme měli fakt dobrýho trenéra, byli Barber, bývalý velký hráč, jo. Bobby Clarkem tam vyhráli ten skvělý chlap, ale on mi to řekl, já tady mám prostě ty dvě liny a tady když se někdo zraní, tak jako půjdeš hrát, ale teď prostě to, a bylo to neprůstřelný, opravdu, že tam byli strašně dobrý hráči a takhle mi to řekl na rovinu, říkám, jo, dobrý. No tak se to ve mně chvilku bublalo, ale pak jsem řekl, já takhle nemůžu, já bych jakoby se ne, jako šel bych, když bude šance, tak mě vyměňte, já bych šel někam jenom, no a podle mě do týdne jsem šel. No. Mark Recky, ten tam hrál? Jo, to byl součást. Strašně rád. To strašně rád. Já jsem slyšel, Gagné, no. Simon Gagné, ne? Gagné tam byl, vlastně první linea byla Primo, Gagné, Recky a druhá koupili tehda Rounika, Jara, Johnny Leclerc a Justin Williams. Těžký, víš. Takže to, já jsem jako skvělý mančaf, jo, ale prostě já jsem tam přišel taky z dvou dobrých sezónách vlastně v New Yorku, a, že, kde jsem byl zvyklý hrát a najednou hrajete 12 minut bez přesilovky, takže jsem byl úplně jako... Já si pamatuju, že to bylo období, kdy Philadelphia hledala golmana, že neměli takovou tu jako stabilní... Byl tam Čechlánek. My jsme tam měli Čemana, no. Potom jsem slyšel, že tady tohle z toho období se Čechmánek víc těšil na mistrovství světa a že to playoff nechytal úplně na 100%. Tak ale jak to tam vnímali? Já neptám se na tvůj názor, spíš když se i tady tato z té informace dostanou z Ameriky do Česka, tak věřím, že ta fanouškovská komunita a třeba i ty hráči v té kabině to museli nějak vnímat. Oni... On tam měl velkou pozici, když já jsem tam přišel, že už tam byl rok předtím, jsem tam měl tu velkou pozici. Ale ten Roman, já jsem mě vyměnil hned po měsíci, že? Takže já pak už jsem tam nebyl, jsem tam byl furt jednička, ale něco se tam stalo. Víte, jaké je pivo, potom po zápase samozřejmě bazének, jestli tam měl nějaký řeči na ně, já nevím, ale vím, že pak, jakoby, co já jsem se dostal, že už pak tam na ně byli naštvaný, takže jako, to ví sám on, co se tam stalo a já už jsem tam potom nebyl, takže těžko o tom můžu něco moc říkat. No. Ty jsi zmiňoval jméno Jeremy Roenick. Mm-hmm. V té době, nebo dneska mi to přijde vlastně, on je moderátor, redaktor vlastně pro jednu televizi, věnuje se, okay, je vidět, je slyšet, jaký to byl typ člověka a zároveň i hráče. Vím, že jsi s ním teda strávil chvilku. Jo. Ale... Showman, no, byl to showman. Prostě poblázní lidi, že jo. Samozřejmě on už tam byl taky ke konci té kariéry, takže jo, odehrál si to, ale dřív asi hrál samozřejmě líp, jako jo, nemohl se tady s tím Gagnem, asi ty byly už lepší, jo, ty byly dál, ale jako takový showman, blázen, říkám poblázně lidi, strašný tvrdák, teda musím říct, já jsem to vůbec nechápal, jsme hráli, kde jsme to byli v New Yorku a on dostal fakt golfákem z voleje přímo do držky, když to taky řeknu, já jsem byl vedle něj asi 2 metry, tak jsem to slyšel, to prasklo, já říkám, tak ten je mrtvej, no, normálně ho teda sebrali a on tam pak už mával takovouhle hlavu druhý den a normálně nechápu to vůbec. Strašný tvrdák, teda to ran schytal, popral se. To musím říkat, ale takový showman prostě. A pak už když hrál ty Philly, tak už on hrál v nějakým seriálu tady v tom, já nevím, Philadelphia, ta policie nebo něco, jsem ho tam viděl někde v televizi. Říkal, tady je božný. A on už to měl sklony, bezvaně mluví, on to komentátor fakt dělal dobře, takže jako... Už to měl v sobě, no, tady to. V té době ten hokej byl trošičku tvrdší než je teď, když no, jsi hrál penál. No. Byly dny, kdy se bál na let, nebo někoho, no ne. Kdy tam byl takový ten respekt, že jsi říkal, kurva, tady bacha? To naštěstí ne, ale jako tam hráli tyhle ty, to asi tady ve Méťa nebo Růča, tady říkali ty tvrdáci, to byl ten Hatcher, ten v tom Dallasu, ten Darien, to byl blázen, Pronger, že jo. Ve Philadelphia byl Cole, si pamatuju, to byl taky dobrý rváč. Tak to jsme tam, čekaj, to jsme tam měli zrovna, my tam měli koho tam stará myšná, přilba, šel na to vždycky. No, tam spousta bláznů, kostýmů se ještě, že jo, to se strašně řezalo před tou bránou, to bylo na dvoje náramníky, ale fakt jako. Jaký největší, já promiňoval ještě, jaký jako největší, bych řekl, hokejový masakr si ty zažil? Tyjo. Často se stane, že se tam semelou takový jako věci, které v Česku nezažiješ, jo? Protože si to nedovolí vědět, že by je to stálo možná půl sezóny, něco takového předvíz. Masakr, ale jsem ten z těch hrvaček tam bylo spousty. Jo. Já říkám, já jsem to není neuměl, já jsem se tam nachovit párka, jsem se někde jako plácnul, ale ono taky, že to víte sami, dáte pěstí do helmy a zlomíš si ruku a je po tobě. Jo.
a ten měsíc nehraješ, přijdou nový a ztratíš místo, takže já jsem se tak, ani bych na to neměl, jo, protože tam ty kluci fakt byli silní, ale vím, že jsem se, my jsme jeli v Vancouveru, ty další z těch týmů, z těch 19, ano, ano. Tak oni měli strašný derby, já nevím proč, z Minnesota. Nevím, nějak se prostě řezali celou sezónu a možná ta, nějaká ta historie tam je, no a ty už má nějaký rozhodnutý zápas, hrálo se a teď 5-5, prostě se to tam šlo řezat na ledě, tak jsem taky nakoukal, koho bych si chytnul, no a zůstal tam Ville Mitchell, takový obránce, ty asi 1,90 m, takovou ruku, že jo. Teď mě chyt, začal tam se jenom mávat, tak jsme se tam nějak drželi, já jsem jenom čekal, že mi prostě napálí a po mně, jako jo, a on teda mi tam něco řekl, jako tady něco takového, tady stejn kam nebo co, a taky tam se mnou mával, ale mě se tam řezali, jo. Já jsem se tam pomodlil, jako mě zabil, ale to bylo asi nejhorší, tak jako spousta těch ošklivých faulů, pamatuju si případně zápasy Láďa Vůtek, to budete znát jako řízli, to bylo strašný. Vlastně to si pamatuju taky, jak teď Kamenský tam někde zakop, vykopnul tu nohu a Láďa tam jel a takhle mu to rozřízl, takhle z něj stříkala krev, bylo hrozný. Mě šlápli vlastně bruslí na to a přeřízli mi ruku, takže tak to taky ten, pěkný. Jako jak to začne ta krev flusat, to je strašný pocit. Cítíš to železo z té krve? Já jsem cítil tlak jenom a říkám hlavně doufám a hned v tu chvíli mi vlastně vylít ten záběr, já si pamatuju, že Zedníka nějaký. Zedníka, řízli. A mě normálně ten kluk šláp na tu ruku, já jsem koukal doleva a v tu chvíli, jak jsem to cítil, říkám, tyhle doufám, že mě neříz jako Zedníka. A jenom jsem se na tu ruku podíval a z ní normálně začali, jak Spider-Man, víš, jak má ty sítě, tak takhle se mi normálně to začalo lítat. To je šíne, takže spíš takovýhle masakr, nějaký tady ty obrovský rvačky, to ne. No. Nějak... My jsme ještě teďka u NHL, tak sleduješ, jak vypadá ten hokej dneska? Jo. Myslíš si, že by ten styl ti vyhovoval víc? Že by se třeba v NHL prosadil na víc sezón, nebo by si měl třeba víc bodů? Protože když já znám tu tvoji hru, upřímně si myslím, že ten dnešní styl by ti vyhovoval víc. Myslím si to taky, no, protože nás tam kolikrát, protože jsem se tady zmínil tyhle ty velký kluky, tady toho Hatchera, tyhle ty, tak oni byli silní, strašnou sílu měli, ale už nebyli tak obratní. A teď vlastně cokoliv, my jsme kolem nich, já jsem si kolikrát jsem si on našla, už jsem ho měl, říkám super, no, ale jenom přišel hák, že jo, loket do držky. Čistý. A nic. Jo, a nebo prostě kolikrát střelecká, ta teď přilitla sekera taková, že mi skoro zlomili ruku, jo. A teď se to, že jo, to by byly všechno fauly. Já si osobně myslím, že by mi to taky sedělo víc, no. Tak pro naše posluchače zkus charakterizovat tu tvoji hru trošku. No tehdy jsem byl celkem rychlej. a pohotová střela, no, potřeboval jsem samozřejmě dobrýho centra, to byl základ pro moji hru, aby mi to dával a tehdy jsem celkem jakoby byl schopný prosadit jeden na jednoho. Takže si myslím, že teď by mi to docela vyhovovalo. Říkáš, že pohotová střela. Byla to třeba věc, kterou si pravidelně trénoval? Nebo si prostě jel tu vlnu tréninkovou s tím týmem? Nebo si se specializoval? Hele, jo, trénoval, ale ne. Tak jako teď jsem třeba, protože jsem, jako, jak jsem žil dlouho na Floridě, tak jsem chodil na Tampu a koukal jsem i na tréninky. Kučerov ten fakt třeba střílí půl hodiny, jo. Jenom tady ten na té přesilovce, jak to tam střílí na první tyč, jednu na druhou, dá tam, to nechápu, třeba z 50 střel, tam 40 trefí přímo na tu přední. Takže to ne, ale byl jsem tam, občas jsem tam zůstával, v New Yorku mi dokonce, ten první rok mě tam nechali, jsem tam měl trenéra takovýho, tak tam se mnou střílel, ale já, takže bych to někde jako hodně piloval, to ne, no. To ne. My známe ty tréninkové metody, že dneska právě ty hráči po společném tréninku zůstávají a pilují fakt 3/4 hodiny, hodinu, jednu věc. Si větí z jednoho kruhu, dostaneš přihrávku, okamžitá střela. Ty, když jsi šel do Ameriky, tady z Evropy, tak v čem se měnil ten tréninkový styl? Kdyby si měl porovnat třeba tréninky tady na Spartě v Ačku a když už si tam šel do NHL, do prvního týmu? Ale zase až takový problém to bylo dobrý, že to velký rozdíl to nebylo. Bylo to, tam bych řekl, že to bylo kratší, tam fakt byly krátký ty tréninky, protože pak se furt hraje, tak se skoro hodně málo se trénuje, opravdu, že jo. Já nechci říct od Vánoc, ale jo, kolikrát po Vánocích prostě už toho tolik natrénuje, protože se furt hraje, ty cesty šílený. Ale ty tréninky taky záleží na trenérovi, jako jo. Když řeknu ten, když si pak vzpomenu ten třetí rok, když jsem byl v New Yorku, tak tam byl Glenn Seider. To byly tréninky, to bylo jak opravdu krajský přebor, ale opravdu. Jsme tam dělali půl měsíc, tak jsme si začali střílet, pak jsme jezdili tři na někoho, já říkám, tyba, to není normální. Ten zůstal v tom Edmontonu toho 75. rok nebo co, a pak byly skvělý tréninky. V Karoláně tam byl ten Paul Morris, měl perfektní tréninky, jakoby, nebo ten
Tortorella v Tampě byly jako fakt tvrdý, ale krátký, všechno krátký. A zase takový rozdíl v tom nebyl, opravdu, že ne. Zmínil jsi Tortorellu. No. Tým jsi mi nahrál, to je můj takový oblíbenec, rád ho sleduju s jeho výstupy a zároveň armádní generál. A zároveň strašně rád zjišťuju informace od hráčů, kteří pod ním hráli, protože hrál jsem jednou pod Magorem, pamatuju si to celý život, zajímalo by mě, jaký je Tortorella, nebo co ty jsi s ním zažil. Já měl naštěstí kliku, vlastně než jsem šel do Tampy, tak mě Vašek prospal, všechno řekl o něm, jo. Takže jsem tak nějak tušil, co mě čeká. A já jsem ho potkal už v New Yorku, když on byl asistent. Ale pozor, tam byl ještě jak Beránek, jo, protože byl asistent, tak tam jako tak nějak jako občas si tam zafakoval, ale to bylo celý. No a teď to měl celý na pořadu. A už to přišlo první den kempu, když já jsem myslel, že vždycky na ten kemp chodí jaký 60, tady nás bylo 30 možná. Říkám, to je skoro celý tým. A on přišel a první, co bylo, řekl, no, je vás tady 30, protože ten ostatní to je bída, ty jsem tady nechtěl. Ty tady nemají vůbec šanci tady hrát, tak říkám, ty už to začalo, pak strašně tvrdý kemp, testy a první trénink, spomentu, že jsme se oblíkli, ještě než se písklo, tak jsem jel na led, bohužel teda mi to někdo řekl, rozepnutá helma, takže než to pískne, tak jsem si tam nějak jako hrál s pukem a jednou vidím, jak ke mně letí ten Tortorella a říká, co to je? Říkám, že teď jsem říkal, ty vole, jsem si dal špatný dres, nebo, ale teď nevím, kurva, co to je? Říkám, já nevím, a co? No tu helmu, tím mi ukazuje, že nejseš připravený trénovat. Zapni si to, nebo tě vyrazím. A říkám, jo, dobrý, pardon, ty vole. Tak jsem si to zapnul, no a od té doby už jsem šel v kabině, jsem pomalu převlíkat s helmou a na tom, jo, jako takže blázen, ale na to, jak byl zlej, nebo přísný strašně na ty hráče, tak byl fairway, fakt, že jo. Fairway. Je vůbec teďka ještě v tom Kolumbusu, nebo už tam skončil? Já si trofám. Ne, jak to skončil. Skončil. Nejde, no. Bude dělat komentátora. Komentátora, ano. To si právě říkal, přátelé, jestli... To bude něco. Jestli to... Já jsem slyšel, že dostal nabídku trénovat NCAA, jedničku. Takže to si myslím, že by kluci měli hodně složitý, protože těch zápasů tam tolik není a těch tréninků tam je naopak hodně. Takže to by vylezli fakt prvotřídní atleti. Já si dovedu představit třeba v Army, jo? V NCAA, v Army, nějakým takovýmhle týmu, tam by se vyřádil. Ale to je, co jsem o něm slyšel. On je, ale fakt fairový, protože mě pak, když vyměnili, já jsem šel ještě před deadline, těsně na deadline, vlastně jsem z Tampy do Nashville, tak samozřejmě ti volá lidský manažer, no a nic. Tak ty volá mi Martin Erad, hele, jdeš k nám. Říkám, co je to, kecá to mě ještě nebo, jo, připrav se fakt, nekecám. Říkám, to jsou teda fakt jako hajzlové, když to řeknu, že mě nezvolá. No a pak najednou mi volá on. Říkám, no hele, on říká, hele, já se ti strašně omlouvám za vedení a nevím proč. Změnili jsme tě, tohle to my jsme bez playoff. Jo, řekl mi tohle, říkám, jo, děkuju. Jako, víš, pak to vzal jako chlap a ty výstupy, to tam byly, prostě já už jsem si pak nejzvyk a kolikrát jsem se jí smál, jo. Třeba to řeknu, to jsme šli do Washingtonu, možná nám to nešlo. A před zápasem celou kabinu řekl, Lekavler, hele, ty musíš dávat góly, ty musíš dělat tohle. A teď šel ke mně, já jsem fakt hrál špatně, to se musím přiznat, mi to moc nešlo. A on se tak na mě podíval a říká, Jany, no tak se teda převlíkni a uvidíme, jestli dělám nějaký střídání, ale nepočítej s tím, a říkám, no dobrý. No pak jsem dostal 3 střídání. A při druhém jsem vzal puk, to si pamatuju jak teď, a hodil jsem ho, jsem to chtěl vyhodit, hodil jsem ho do publika. Dostali jsme 2 minuty, tak já jsem se tam 2 minuty klepal, jako naštěstí to udržel. Jel jsem na cíjačku a mu říká jenom, tak běž do záru. Takže jo, tak jsem si fakt jako užil, ale... No, ale byli horší trenéři, takže já pak jsem se na to zvyknul. Kdo byl horší trenér? Nebo v čem? Ale třeba já jsem úplně, neměl jsem na trenéra moc pojmy, třeba Mark Crawford v tom Vancouveru jsem úplně nesnášel, ale on mě taky, no. Protože on neměl rád Evropany. A to byl první trenér, který jsem jako taky jako se nepostavil, ale prostě jsem ho vyfakoval, protože byl fakt zlej a začal mi tam nadávat do jako skurvených Čechů, tak to už jsem pak řekl jako shut the fuck up, jo, jsem tam fakoval, no ale a byl takový arrogantní, no, jsem nemusel, no, opravdu že ne. No. Ty máš zažito teda spoustu na klubové úrovni, ale i na té mezinárodní reprezentační. V čem si myslíš, že by ten trenér v reprezentaci měl být jiný než na té klubové úrovni? Protože sice hraje se stejný sport, ale hraje se úplně jiný systém té soutěže, že o mistrovství světa, krátkodobý turnaj, sezóna, prostě dlouhodobý a pak přijde to playoff. Myslíš si, že úspěšný trenér na klubové úrovni bude automaticky úspěšný i na té mezinárodní v rámci reprezentace? Je těžká otázka, no, hlavně teď, když se moc nedaří, jo, tam je to, já nevím, no, ty krátkodobý turnaje, to je, tam to chce hlavně dělat pohodu, no, aby tam byla pohoda, jo, aby prostě, já třeba, teď se všichni bavíme o tom posledním mistrovství samozřejmě,
co by kdo já udělal, jak kdo koho by hrál, koho by. Já osobně bych prostě postavil 4 liney, že bych jim vy 4 budete hrát. Ať se vyhrává, prohrává, prostě takhle jsem vás vybral a už bych s tím nemixoval. No. Takhle to dřív teda bylo a jo, pak mě připadalo, že kolikrát ty kluci se bojí hrát, aby neudělali chybu, aby náhodou je jako neposadili. A myslím si, že tam jde hlavně, aby navodil tu správnou atmosféru, protože fakt je to krátkodobý a každý zápas je tam důležitý. No. Jako je pravda, že Zohorna říkal, že si půl turné čet. No, že se odehrál první zápas, pak šest jich nehrál, pak najednou hrál Slováky a pak hrál čtvrt. No. Jo, že jako ten kluk tam vlastně proseděl třeba 10 dní s knížkou. Přesně, na pokoj sám, kde nemůže... Sám, když nemohl ani ven. Jako to je i na psychiku, jako strašný, z pohledu toho trenéra, psychicky toho hráče vlastně rozebral. Jo, to určitě. Těžký, no. To určitě. Jak ty z pozice bývalého reprezentanta mistra světa sleduješ ty mistrovství teďka? Jako aktuálně. Je to pro tebe pořád jako to téma, když skončí sezóna, tak díváš se na ty přípravné zápasy? Na přípravný ne, to ne, na přípravný ne, ale... Ale jakmile začne skupina, tak už si v tom... Koukám se na mistrovství vždycky. Jak se ti na to kouká? Jako je tam občas nějaká vzpomínka, nějaký flashback, jako, že si říkáš, no my, když jsme byli tamhle... já jsem doufal, že nikdy takovýhle nebudu a zatím takový nejsem, jo? Že bych říkal, jo, když my jsme hráli tohle, protože to je samozřejmě pravěk. Ale koukám na to, no, mrzím, jako už to mě to, no, vlastně, letos jsme udělali radost jenom s těma švédama, já jsem říkal, super, to jako, byli jsme někde v hospodě na plátnu, paráda, teď se chytí a zase nic, jo, takže čekáme, když se to nějak zlomí, no, prostě, no, uvidíme jako olympiádu, no. A ono to každým rokem bude těžší a těžší, protože ten tlak bude větší a větší a už to bude trvat díl. No, ono v jeden moment ten tlak se změní a nebude žádný už. No, si to potrvá moc dlouho. Byli ti soupeři, že jo? My jsme v naší, ještě když jsme hráli, tak fakt jako by se mohl sadit, že ty Němce porazíme, Švýcary pravděpodobně nějaký Nory taky a teďko no, už... To není taková tutovka, jakoby, jo? Prostě, a my se fakt zlepšují ty kluci a ty to tady z těch států a je to čím dál tím těžší. No. Zase teďka na obhajobou tady těchto z těch týmů, oni opravdu jdou hokejově nahoru. Není to tak, že my bychom šli jako tak rychle dolů, ale my dejme tomu, že stagnujeme, ale to Švýcarsko a i Německo, když se podíváme na počet draftovaných hráčů do NHL každý rok, tak ten trend u těchto států je rostoucí, když to my opravdu jako stagnujeme a už to jsou ani první kola. Když se podíváme na poslední draft, tak my jsme se neměli první kolo. Německá 20 hrála úplně famózně letos. A ty kluci jim dorostou, za 4-5 let tam budou a budou mít fakt, si myslím, výborný mančov, ty Němci. No, jak se jmenuje ten v té Otavě, ten byl draftovaný třetí? Štycle. No. To je hráč, tam přijde, je mu 18 let a je vidět. On se je vidět v Otavě, no. Ale jako dobře, hraje proti jako v... Je šikovný. Je šikovný. Ale zase na druhou stranu ta Otava je fakt bídná a můžou mu dát ten prostor, že jo. On asi v Coloradu by si asi těžko strčil. Tak tam jako by v té Otavě. Jak ty vlastně, nebo poslední dobou se rozmohlo ve sportu, že ty hráči jsou opravdu top profíci. To znamená, jak Ronaldo, tak třeba McKinnon mají speciálního trenéra na všechno, má svýho kuchaře, má svýho fyzioterapeuta. Hmm. Ty lidi s ním dokonce i bydlej. Tak ve vaší době byli lidi, nebo hráči takhle jako řeknu profesionální, nebo jaký byl ten přístup? Já myslím, že ne. Já vím, že v Tampě vím, že ten Brad Richards měl svýho kuchaře, teda, ale tady ty profíky, já jsem určitě měli kluky, co dělali jim fyzičku jakoby v létě, jo, to 100%. Jo. Ale takhle teď už je to, že úplně no, jídlo jim dělají. No. Já teda jsem slyšel historku, že Mark Recky měl fyzioterapeutku v každém městě, kde se jelo, protože ani jednou nespal na hotelu. Tak asi tam měl nějakou slečnu, která se o něj postarala. Asi ho něco bolelo. To je jako těžký. Tak tomu závidím. To dobře ne, ale pozor, ten byl v kondici strašný. Já si pamatuju, když jsme přišli do kempu ve Philadelphia, tak on tam vyhrál ty testy zátěžový. Jo. To byla mašina. Teda. A to už tehdy byl, kolik mu bylo, tyjo. To jsem byl rok 2022, to mu mohlo být třeba 35, si myslím, no. Třeba tak nějak, jo. A ten by s náma zamával asi velkým stylu. Fyzičku měl neskutečnou. Toto jako, toho, ten byl fit. Vlastně teď jsem si vzpomněl, ty jsi zmínil New York. Byl jsi tam v tom období, když tam byla ta hromada Čechů? Ta česká kolonie? Minulo tě to? My jsme byli ta první s Médiou, s jeho s Petrem a s Radkem Dvořákem. Taková ta velká, tam přišla ta druhá parta Stráča, ten, že jo, Průchyč, Jagger, Malík a tam ještě Bohumil Rozsíval. Tak to byla až ta druhá parta. No.
Radek Dvořák dlouhodobě žije na Floridě, ty jsi říkal, že jsi taky žil, tak jak se ti tam líbilo? No, a co tě vedlo zpátky do Česka? Skvělý, jo, jakoby... A bydlel jsi taky tam nad Miami, jo? Na Miami jsme byli u Tampy, takže jsme byli docela daleko od sebe, ale vídali jsme se 4x za rok, 2x jsme jeli my tam, 2x on k nám, takže jsme se vídali. On tam, teď mu to nějak skončilo, kluci měli tam akademii hokejovou, jo, dělali s Tomášem Okonem, to jste asi slyšeli. No, já jsem tam neměl nic moc, já jsem začal trénovat děti, samozřejmě, nějaký malý tam, ale to mě moc, na té Floridě to je jakoby takový, no, pochybný, protože tam je, že první golf, baseball, že fotbal. Není to hokejový stát. No, není, no. Takže mi to moc nenaplnilo, tak jsme se rozhodli po takové době, vlastně, že jsem počkal, když holka, ta starší, dodělá střední školu, šla na vejšku a jsme přijeli. Vlastně ty jsi pro mě byl jednu chvíli známý tím, že jsi vlastně celou sezónu byl na Floridě a pak jsi se vlastně v nějakém období vrátil buď do Švédska nebo do Česka. Jo, máš pravdu. No. Co to je vlastně jako hodně odlišný přístup, než mají všichni, že jo, hráči, kteří jedou celou sezónu. Ty se čekalo na Honzu Hlaváče, vlastně, že jo, tady ty jsi začínal po Vánocích a končil si duben, 4 měsíce, okej. Na začátku jsem ještě vždycky, to byl jsem zrovna na Kladně, takže jsem byl třeba listopad, půlka prosince jsem hrál na Kladně, pak jsem měl tam asi na měsíc a půl. A pak jsem se tam vrátil, buď to na Kladno, anebo jsem šel do toho Švédska. A to Švédsko ti takhle přirostlo k srdci? Strašně fajn lidi a já jsem jim to řekl, hele, já jako si ode mě moc nečekejte, blablabla. Já jsem teď měsíc nebyl na ledě, měsíc a půl, a to si pamatuju, ten trenér mi řekl. To bylo, jsem šel ne do Champingu, ale do Baxiu, tam dole. A on říká, úplně v klidu, ty to umíš. My tě známe, a já říkám, no tak já budu potřebovat trénu. On říká, já jsem přijel, já jsem si jeden trénink s ním, on říká, vůbec, zítra jdem na Frolundu, moje budeš hrát, čím dřív, tím líp, normálně tam dál, no a fakt jsem se jako do třetiny do toho dostal, že ke konci už jsem stíhal a strašně to, taková ta důvěra, jo, ty lidi pak jak vám věří, tak to je strašně znát. Měl jsi třeba možnost tam nahlídnout pod pokličku toho mládežnického hokeje? Nebo toho úspěšného trošku, systému? Trošku v tom, že jsem, hlavně v tom, že jsem měl hodně času vlastně, že jsem byl sám, tak jako jsem, že si to utrénoval a když jsme měli zápas, no tak jsem šel třeba na oběd lehnout, no a pak odpoledne jsem chodil koukat na zápasy, no. Ale jako úplně jako do detailu, že pak jsem zjistil, že ty děti jdou do školy, že budou na trénink, škola, jo, pak tam mají obědy společný, jdou do posilovny, šli běhat pašně, ale jako to byly teda... Já v podstatě od té doby, co děláme tenhle ten podcast, tak spoustu lidí má tendenci se mnou bavit o hokeji a myslí si, že mám jako nějaký správný názor na to, jak by to mělo v Česku vypadat. Což jako není úplně pravda v mém případě, já samozřejmě názor mám, ale jestli je správný nebo ne, to vůbec nechci hodnotit. Nicméně mi říká pár lidí a má takovou teorii, že po Nagánu všichni říkali, pojďme se podívat, jak se to dělá v Česku. Inspirovali se tím naším systémem a my jsme ten systém jako opustili a že tyhle ty státy jako Švédsko, Finsko se trošičku poučili z toho, jak to tady vypadalo v té generaci, kdy vyrůstali ty mistři světa. Tak bylo tam něco vlastně z toho tvýho mládí, co jsi viděl, že funguje ve Švédsku? Hele, že já, mý mládí ještě v komunismu, že? Takže, ale musím říct, že třeba ty komunisti... Ne, o tom se pojďme pobavit, protože tohle je taky jako téma, který zmiňuje spoustu sportovců. Jasný, no, ale zase úplně, pojďme říct, je úplně jiná doba. Nebyl hokejbal, nebo floorbal, nebyly samozřejmě skateboardy, jo, kolečky prostě, jo, takže ty se brali strašně talentu, jo, co si budeme povídat, jo. Přibylo sportu, teď nebudu se bavit o počítačích, ty samozřejmě taky, ale ta doba byla jiná, ale... udělali aspoň ty sportovní tři, takže si myslím, že základ tady těch dětí, že prostě fakt jako jsme šli ráno na trénink, pak nás odvezl že, trenér vlastně to do školy, a šli jsme do školy. Jo, tak jsme měli dvakrát týdně a dvakrát týdně jsem měl trénink se svým týmem. Jo. A bylo to strašně super, byli tam dobrý trenéři, Jirka Nikl, Vince Holmes, bývalý hráči, to budete znát samozřejmě z party. No, pana Nikla známe i z Letňa. No jasně. Nikla zná každý. Fakt jako kvalitní tréninky. Kontrolujeme nám Žákovský, že jsme nahoru doměl poznámky, zlobil, dostal hokejku přes zár, z prdel, jak se říká. Takže my jsme byli slušní, báli jsme se ho víceméně, jako měli jsme respekt. Jo. Teď, kdyby trenér někoho prašil, přes, že dostal hokejku, tak ho budou lidi žalovat. Jo. To je úplně, je to strašně těžké to jako nějak porovnávat, že je fakt úplně jiná doba. Já sám nevím, jak bych...
jak pomoct tomu hokeji, opravdu teda. Vidíš nějakou cestičku, po které kdyby se šlo, tak věříš tomu, že bychom byli třeba v tom dlouhodobém horizontu zase úspěšný? Já momentálně tak jakoby... Já jediný, co bych doporučil těm rodičům, protože vidím, teď jsem zrovna, jak jsme dělali, jak jsem dělal to Bčko trenérský, tak nám tam přivezli nějaký děti, byl tam fakt jeden strašně šikovný kluk, jakoby. To bylo vidět, že to je talent sportovní, tomu by šel pravděpodobně fotbal, všecko. A pak jsem se dozvěděl, že i ty rodiče ho posílali na nějaký školu tamhle hokejovou a já jim do Finska ho někam poslali. Já říkám, ježišmarja, nechte ho bejt, pro boha nechte ho bejt, protože ten, oni ho servou, fakt ho servou do jeho 14 do servou, v tom jsme nejlepší na světě podle mě. Jako, jo, že, servat dítě. Jo, jsme udělali u 13. Daj mu bruslení trénink, speciální střelbu, pak jde se svým týmem, pak skončí hokejová sezóna, tak hraj. Na jednu školu, na druhou školu, na další kem, frajer hraje 365 dní v roce hokeja je v hajzlu. Ve 14, kdy má začít trénovat, jako fakt pořádně, tak je také po něm. A to je trošičku, že bychom tomu mohli pomoct, ale když to řeknete rodičům, oni vás neposlouchají, oni chtějí mít děti, aby dávali 3 góly v 6. třídě, 7. přitom to nikoho nezajímá. Jako, opravdu, to je úplně jedno, jestli vyhraješ nějaký turnaj, budeš na vší svět, to nikoho opravdu nezajímá. Tam se začíná počítat, to víte sami, od mladšího dorostu se začínají trošičku jako, sledovat to. Já doufám, že tohle to poslouchají ty tatínci, který mají mladý a jestli se můžou inspirovat u někoho úspěšného a znáte jeho názor, tak pánové, dávejte pozor a žádný drillování a hlavně žádný góly do notýsku, že jo? No, to je horší. Já nevím, já jsem to zažil, já jsem se jednou převlíkal v posilovně a tam byl kluk, malej, tam co tady dělá, on tam byl s tátou, ten narvaný, že nějaký boxer a měl na sobě triko Sparty jako hokejový. A já říkám, hraješ hokej, jo, za Spartu a teď ten a už to začalo lítat. No, hraje hokej, my teď jdeme ještě jako šlapat na kole, pak dáme nějaký trénink, on ještě dělá judo. A já mu dávám takový jako lekce, takže to dítě, tomu bylo třeba 8, ale to byl Terminátor, mané, jako jo. A ty lidi to prostě nevidějí, oni prostě vidějí, že to je jako diamant, který oni brousejí. Někdo to vidí jako business plán. Je to šílený, jako oni, já třeba s tím judem, jo, to by mi nevadilo, jo, ale já teda mám dvě holky, jo. Možná to je lepší, kdybych měl kluka taky, ale opravdu je dobrý. On nechat hrát něco jiného. Sidney Crosby hrál do 16 baseball, že jo. Ten nevěděl, jestli bude dát hokej, nebo že samozřejmě jaký to je talent, že jo, tak byl dobrý i v tom. Tak teda pak se, protože to Kanaděn, tak se rozhodl pro ten. A samozřejmě každý, jestli to sledujete, každý rok dává 5-6 gólů, že to skladne ze vzduchu. Ale opravdu, já to... Jo, jo. Takže ta koordinace tam je a já nevím, proč, já vím, že to je těžký na čas. A v tom je právě to všechno super, že tam mají každý město, nevím jak ve Stockholmu, ale v těch menších, kde jsem byl já, nebo ten Linköping není tak malý, ale to je jedno. Vlastně vás vezme autobus z centra do tady toho sportovního toho a tam je hokej, fotbal, tenis, atletika, všechno, co se mají při jednom. Takže ten autobus se tam vyhodí, oni tam ty děti tam odjedou a pak si je tam vyzvednou nebo přijedou. V tom to mají dobrý. Jo. A ty děti samozřejmě tam hrajou všechno. Jakoby, proč skončí v hokejová sezona? Ty jedeš na první školu hokejovou, na druhou, to je zbytečný, přece ta děti si musí odpočinout, nej ho na fotbal, nemusí hrát na Spartu, může hrát tady, já nevím, ve Strulkách, je to úplně jedno, ale ta koordinace pohybu tam je, čtení hry, tomu strašně pomůže a pak bude mít do toho hokeje o to větší chuť, ale to, já nevím, jestli budu moc dělat, já chci dělat trenéra, ale když by mi pak někdo tam nějaký rodiče radili, jak to mám dělat, tak já asi skončil, já nevím. No. Vezmeš ho hokejkou. Zmiňuješ fotbal, zmiňuješ fotbal, dej ho na fotbal, špatná zpráva, že Lukáš Rousek, ten si vyrazil na fotbal a... Ten si vyrazil na charitativní zápas a má rok koleno. Přetržený celý koleno? Počkej, který? Rousino. Malý Rousino, jo? No. Ne. No. Teď odjel do Buffalo, šli na charitativní fotbal a přetrhaný koleno celý. 8 až 12 měsíců. To bylo před týdnem s tátou. Já jsem říkal, jestli Mario už odjel, už je tam tohle. No, takže charitativní fotbálek, rok. No, to my jsme to taky hráli, jako jasný, ale teď posledních, já nevím, 10 let, 12 možná jsem hrál fotbal, že ty kolena to je fakt já jsem šel hrát fotbal jednou teď v létě a mi vyskočilo, že? No, to. To není vůbec jako měkký sport, myslel jsem, že to je, že to je procházka, ale jako ty kolena tam... Já jsem hrál fotbal naposledy za PSG. Na Xboxu a nic se mi nestalo. A to je dobrý, a tam ty kolena máš v klidu. Yes. Málem jsem hodil ovladač do televize. To s tím Rusínem se teda, tak to je smůla. To je velká smůla, no. To je horká novinka. No ale ty se teďka pohybuješ v Letňanech, takže se to k tobě určitě to se do kemi dostane, rychle dostane. Já to uvidím kdy? Pátek.
Já nevím, co je dneska za den, no to je jedno. Středa. Viděl jsem tiskovou konferenci, že kluby z druhé národní založily asociaci. Ty jsi na té tiskové konferenci byl, jestli se nepletu? Já jsem tam byl jako figurant, takový ambasador. Tvář. Nejstarší hráč ligy, asi tak nějak bych to věděl. No. Já jsem slyšel vyjádření pana Poula, který je předsedou té asociace, že si přečetl o tom, že druhá liga je žumpa. A že si myslí, že to tomu tak není a proto se zakládá asociace k tomu, aby byl větší výkon, získat partnera generálního celé soutěže, tak je druhá národní žumpa? Není. To hraju třetí rok, nebo samozřejmě jsou tam slabší týmy, to si nebudeme říkat, jako Bílina, já nevím, já jsem hrál jenom tu skupinu Sever. Takhle agresivně zmiňoval. No, já vím. Vždycky to dostává z Lína, teďka ale pojďme do Bíliny. Loni předloni prostě my jsme měli fakt jako extrémně dobře, takže nám dostali 10 gólů, jo. Takže jsou tam horší týmy, ale samozřejmě pak tam jsou dobrý. Tady ta jejich skupina, jejich letos bude hodně těžká. Příbram, jsme s ní hráli Příbram, výborný hokej. Ten si rozhodl, viď? No, je to nezmínu. Tábor, samozřejmě, Písek, ty budou všichni dobrý, jo. Klatovi, ty, že tam posílají kluky z Plzně i Záčka, což já si myslím, že tam je spousta fakt šikových kluků, co jsem viděl, že mají fakt ruce brusly, akorát prostě, já nevím, jestli byli to nějaký průseráři, jo, nebo neměli tu vůli jakoby tak makat, aby byli v tom Ačku třeba na Spartě nebo tohle, ale šikovní kluci to jsou a jako žumpa je blbost. Na to nikdo, já nevím, jestli jsi někdy viděl nějaký druhý zápas. Já jsem si pár zahrál. No, tak vidíš, že to jako, fakt tam jsou šikovní hráči a když budou mít, já nevím, řekněme Důr Králové do Ros nebo juniorku, proč je nedávat rozehrát do té druhé ligy, aby se zkusili zahrát s chlapama, jo, otestovali si to a pak můžou jít veš, jo, ale já si myslím, že to není špatný nápad tady to, co udělali. Ty jsi hrál si za Vrchlabí. Jo. Hrál si za ně i tu první. Ne, ligu. Jenom druhou ligu. A nějaký přehled do té první máš, jestli by si třeba dokázal porovnat tu šance ligu a druhou ligu? Samozřejmě, třeba v čem ty hráči v té šance lize jsou lepší? Ale tak samozřejmě je to, že jsem, to bylo předloni ještě, jak jsem hrál za Vrchlabí, tak jsem se domluvil tady na Slávě, abych nemusel jezdit samozřejmě trénovat do Vrchlabí, tak jsem, pokud jsem ani netrénoval, pak jsem hrál, ale z začátku jsem chodil na Slávku trénovat a hrál. Takový tvůj jako trik, že jo? Nechodím na tréninky, už jenom hrát. Mě to fakt vyhovovalo, já jsem měl sílu. Ve Vrchlabí jsem myslel, že jsi na Floridě a ty přitom tady na Slávii. Ne, to je jedno. A oni to věděli, tam byl mladý Pytlák Říha, že ho trénoval a oni se znali, fajn chlap, takže jo, takže jsem tam, a pak jsem dokonce si za ně zahrál si tři zápasy. Ale já bych řekl, že prostě třeba to Vrchlabí bylo extrém. My jsme měli strašně silný mančel, že jo? My jsme dávali opravdu každému 7-8 gólů. A takže my bychom od 10. místa dolů s šance ligou bychom hráli vyrovnaně. O to jsem přesvědčený. Tehdy s tím týmem, co jsme měli. A myslím si to, že ty top týmy z druhý a ten spodek tý šance ligy je víceméně taková podobná úroveň. Mm-hmm. Samozřejmě i v tom Vrchlabí je pěkný stadion, dobrá atmosféra, tam ten hokej jako. Tam je to super. Tam to má nějakou skvělá organizace. Fajn lidi, pěkný zimák, jako tam jako na šance ligu úplně ideál. Mně by se líbilo, kdyby mi vyprali i tu výzbroj, když tam po mě někdo hodí pivo. To je pravda, víš, vlastně, jako, že bavíme se, že ta druhá liga, že to je taková ostřejší z toho pohledu fanoušků. Jablonec, já myslím, že tam někdy hráli. Jo, jo, tam i ten Dvůr Králové je ostrej. Takhle facku, jo, jako, tam jsem taky dostal pivo, že jo, Jablonci. Tam je to nejmenší řeště na světě, podle mě. Jo, jo, tam je dobrý. A vlastně tam plexisko, jako jsou ty lidi, jo. Takže, ale jo, má to svoje nějaký, jo, takový specifika, ale já si myslím, že to fakt není žumpa. Tam je asi úžasný na tom říct, že o to, že jsi hrál v Madison Square Garden, teď hraješ v Jabronci, tak to vlastně ukazuje jednu věc, že ten hokej prostě miluješ, jo, asi. Baví mě to, no. A hraješ ho kdekoliv, jo, nebo když to jde, je dobrá atmosféra, jak hraješ. Jestli je to Jablonec, nebo je to Nashville, Vancouver. Je to fakt baví a říkám, já mám k té druhé lize těm hráčům respekt, protože chodí do práce a pak jdou jako ještě na hokej, že skončí, já nevím, v 8 večer dojedu domů, ráno stávají, takže jako, nebo kolikrát před zápasem jdou do práce, pak jdou na zápas, jako to je neskutečný, to je vidět, že ten hokej mají taky rádi. Jo. Je pravda, že no. Tak těch takových hráčů je spoustu, co ještě k tomu skoro všichni víceméně, já tam já, podle mě skoro všichni, takže ty mladí podle mě chodí do školy, tam máme ty 18, ale jako ty starý chodí. Snad chodí. Snad, doufejme, ale ten zbytek prostě jdou do práce a večer jedou na trénink, že to
srdcaři, no. Tak když s těma mladýma sedíš v kabině a slyšíš ty věci, o kterých si oni povídají, kámo, tak... Kámo, my si říkají kámo, kámo. Kámo. Jako to, no, no. Co ti teď jako zaskočí z té mladé generace, krom kámo? Co teď hltáš, co se naučil nově? Chodíš pošatně, říkáš kámo. Už máš asi Instagram, ne? Nemám. Teď oni tam mají... Tak máš TikTok, podle mě. Oni se... Ten jsem musel teda udělat. Oni se vlastně mezi sebou komunikují přes ten WhatsApp, že? Tak jsem si musel udělat WhatsApp teda, no. Jasně. Ale pak, že jo, teď tam jede těch 1000 zpráv mezi sebou, tak to vždycky musím vypnout, protože to mě nezajímaly ty kraviny, že jo. Pak jenom kdy je trénink, nebo jestli nějaká změna, tak si to pustím, no dobrý, a zase to vypínám. Jaký buchtičky jsou v koze o víkendu, že jo, zrovna. No, co holky, řeší se to furt stejně v těch kabinách, nebo je to teď extrém? Ale člověče, já nevím, já tam vždycky přijdu tak akorát, oni už tam jsou díl, oni chodí ještě do posilovny. Chodíš jenom na zápasy? Nebo tam i trénuješ? Ne, trénu, ale... Ale chodíš taky do posilovny, ne? Jako jde to na tobě vidět. Já si to dělám sám, jakoby, já mám domluvený, že můžu sám, že třeba chodím tady u nás vlastně, ale před tam fakt jedu, protože ze Strojí doletěl, co si budem povídat momentálně, jak to tady rozkopali. To je na vrtulník. Naši tak piráti, takže... 3/4 hodiny, hodina. Hodinu 20 jsem jezdil. Hodina 20. To je na vrtulník. Opravdu. Já jsem přemýšlel, že budu jezdit metrem, ale fakt jako, že dojedu na metro, nebo já jsem přímo na metru, ale že bych dojel někam blíž. Jako strašný. Jako, já jsem teď se trošku zlepšil, že tam tu maličko to tam pekom pustili u toho OCčka, že jo, v Letňanech, ale já fakt jsem hodinu 20 jsem jezdil týden. To bylo brutální. Jo. Takže já tam fakt jedu na trénink, utrénuju si to. A kluci ještě chodí do posilu, takže tam se baví mezi tady těch kraviny. Mě to moc nezajímá, protože já už jsem to fakt starý. A jak to bylo u vás v kabinách v NHL dřív? Co se řešil? Řešili jsem tak hrát z New Yorku, jak tam se řešily modelky, zpěvačky? Ne? Jo, tak já tam měl vždycky Čechy, že jo, takže akorát, je pravda, ve Vancouver jsem byl sám. Takže tam jsem měl, ale jsem se zkamarádil s tím... To vám bude určitě něco říkat. Brandon Morrison, on hrál, i když byla stávka, hrál v Pardubicích. S Eliášem a s Bonkem, strašně fajn kluk, no a takže tím jsme, on byl rybář, jsem chodil na ryby tamhle a jsme se s kamarádi rodiny, to bylo fajn, ale v New Yorku jsem řekl s Méďou, že jo, tak to jsme dělali kraviny, že jo. My se bavili, jako půjdeme večer na večeři, po zápase. A... Byl jsi v té fázi, že když jsi někam přišel, tě poznávali v tom New Yorku? Ale v New Yorku, tyjo, to je asi ani ne, čověče, v New Yorku ne, tyjo, to je jako... A taková ta nějaká výhoda, že jsi řekl, hele, já hraju NHL a oni říkají, okay, tak jo. Vancouver, to se pamatuju, to vám ještě musím říct, to byla sranda. Já jsem přišel a byli jsme, nebylo to mnou, že oni byli poslední. A udělali velký trade, mě měli hrát za Brašíra, že jo, bitkaře. Pak přišli ještě 4 kluci, Trevor Letovský a pár kluků přišlo, asi 6 hráčů udělali a my jsme normálně, byl proslov, tohle, my jsme od těch Vánoc, jsme byli poslední, jsme to dotáhli až do playoff, jo. Takže tam měli třeba šňůru. Já myslím, to nějakých 14 zápasů bez prohry, prostě jsme udělali, proskočili jsme tohle. Teď to město se úplně posralo a to, nejseš v Torontu, tam by to bylo ještě horší. Ale prostě ty hokejem žili. No a teď jsme přijeli z nějakého zápasu a někdo řekl, druhý den bylo volno, jsme jeli do města, že na nějakou diskotéku, do baru. Závory, kdo bude první v městě, blablabla. 150 po městě, policajt, a já jsem vedl toho Trevor Letovský, tehdy jsem měl, tak nás zastavil, teď já ještě hudbu nahlas jako blbec, že mě bylo 22 nebo 23. Teď byl ten policajt, šel, tak jsem stáhnul to okýnko, teď ta hudba, vole, jako, vypni to rádio, vole, dej sem jako na strany, dej sem řidičák, že jo, registration, insurance, a teď ten Letovský říká, jsme v prdeli. Hele, přísahám Bohu, za 3 minuty najednou vidím policajt cupitá takhle po špičkách, kde nese takhle boček a říká, ty kuci, proč jste mi to neřekli? Já nevěděl, jestli to vy. Podepíšte se mi tady synovi, to je pro toho. Normálně tak přísahám, takhle se mu tam podepsali. A on pak říká, hele, trošku to zpomalte, protože za mostem čeká další hlídka, jo, ale pak už to je dobrý. Přísahám Bohu, jako, a normálně, takže to byla neskutečná výhoda. Jako tam v tom, pak jsem přišel do baru, všechno zadarmo, jako neskutečný. Ta Kanada, to by asi by mohli brát do pleky, nebo co tam hráli. Tam je to ještě 100x horší, si myslím, v Montrealu a v Torontu. Ale tady to taky, to má ta výhra, ale jako v New Yorku, tam jsou tady ty movie stars a tady ty modelky, že jo, to je... Basket asi, že? Yankees. Yankees, ty tam jako znali. To byly tehda na tom přelomu, že 99, to podle mě dvakrát nebo vyhráli, my jsme je občas potkali. Ty ten před zápasem, oni hrou 164 zápasů. Oni hrou furt, že? Hráli, jenom mají tam byli na diskotéce ve 2 ráno. A víš co, jako ten baseball, to je jako... Musíš to trefit, no. Musíš to trefit a jako tam, se, tam nedostaneš tepovku na 180. Ne. Tam si zasprintuješ maximálně, když končíš, no. Když flušeš ten tabák, no, jo. Tak ale nejlepší, to jsem vždycky říkal, nejlepší je dobrý nanazovač Major League Baseball, protože že jo, ty berou 20 milionů,
hraju jednou za 14 dní, že jo? A pak jako tam trénu, dva dny masírou to rameno, že jo? To je, ale oni, samozřejmě je to strašná konkurence, protože tam máte všechny ty karibský sportovce. Mají Kubánci, že jo? Kubánci, mají ten Japonci, že jo? Aziati. Mají ten, tu, aj, že jo, tu koordinaci obrovskou, strašně dobrou, jo? Takže tam se prosadit se taky musí být hrozně těžký. No. A přičichnul si třeba k nějakému severoamerickému sportu? Fotbal, baseball, americký fotbal, jo? To mám skoro radši než hokej, abych se přiznal, když na to koukám. V neděli koukáš? Furt. Koukal jsem i na univerzitu. Teď se to rozjelo. Ty se to rozjelo, ale jako samozřejmě v neděli a pondělí skoukám na fotbal. Tak víme, že Tom Brady rozděluje společnost, buď ho máš rád, nebo ne, tak jak seš na tom? No, já ho mám rád, protože on začínal taky v roce 2000, tak nějak, takže já myslím, že jsme snad stejně starý. Potkali jste? A od té doby ho pamatuju. Ne. Tak občas se ty sportovci v tom městě. No, potkají, bohužel. Já jsem potkal tehdy ty baseballisty právě z Yankees, jsme se, ale on byl v New England, takže... Nereálný. A teď, když já jsem se zrovna přestěhoval z Tampy, tak mu tam přišel. Jo, jo, jo. Do té doby hráli takový šok, že jsem tam byl jednou. V Bucks se podíval hrozný. A teď on tam samozřejmě to hned vyhrál. Takže jako to mě trošičku mrzelo, no, ale... Já ho mám taky rád a teďka jsem ho sledoval na Instagramu, který ty nemáš, takže to asi nemůžeš vědět. Na ESPN, jestli se nepletu, má dokument. Fakt? Ode dneška je to out. Já si myslím, že tady do Česka se to asi nějak extra nedostane, ale je o něm už natočený dokument od začátku kariéry, když byl draftovaný z Michigan State. Takže si myslím, že to bude zajímavý, protože to je jako inspirace pro všechny sportovce. Byl draftovaný jako dvousté, nikdo od něj nic nečekal. A stala se z něj jako... Šest prstenů, ne? Sedm, podle mě, ne? Šest? Hele, člověk... Já bych řekl pět z New England a jeden s tou Tampou. To se mi zdá moc, člověče. Jo, no, každopádně jich má nejvíc. Vygooglujte to. Brajo, vygooglujte. Každopádně jich má nejvíc a je to že jo, v podstatě nejúspěšnější hráč, který ten sport hrál. Honzo, taková asi osobní otázka, ale tím, že jsi hrál vlastně v NHL, tak jsi vydělával zajímavější peníze. Tak co bylo takový to, co jsi dopřál v tom životě, co jsi skoupil něco opravdu takového nadstandardního? Nebo... No, nic právě, já nejsem autař, že jo, všichni si hned koupili pěkný auta. Já jako nic moc, jako nějakého extravagantního. Takže v tom Vancouveru si letěl s Fábí, jo? Tak to je pravda. Strana byla, že já vlastně jsem si, jak mě měnili z Philadelphia, tak já jsem tam ve Philly jsem si koupil třeba voráka, 540 korun, nic, čeho tam, já bych měl nějakého, já nevím, Porsche nebo to vůbec. Fakt jako by, a ještě jsem tam v tom Vancouveru jezdil z New Jersey značkou. Tak hoši, sedm. Sedm prstenů teda. Sedm, šest plus jedna. Šest, dobrý. Takže, ale já spíš jako život, no. Drahý restaurace, dobrý dovolený, za to bych, že jsem utratil nejvíc peněz, si myslím. Takže nejlepší dovolená, když takhle... Havaj. Jednoznačně. Jo. A to bylo, Lipno, ne, jo, tady v Česku. Jseš ten typ, že jezdíš do hotelu nebo vyloženě třeba cestuješ potom? Ne, už jsme měli s rodinou hotel, no. Dobrý hotel, dobrý restaurace a v tomu všechno dětský a potápění, všechno takže. Adrenalinový zážitky taky můžeš? Hele, nejhorší bylo, jaký to potápění, z vody mám obrovský respekt. Ale jo, dali jsme to, ale tady ta výlet lodí, samozřejmě nějaké to jídlo, golfový samozřejmě, nějaký jsem tam byl hrát dvakrát golf, jako fakt to bylo skvělý. 19 týmů, spoustu spoluhráčů, ať už tady v Česku, nebo ve Švédsku, nebo v Americe, nebo v nároďáku. Naše anketa top 5, kdybych ti řekl, že zítra je poslední zápas. Zrekapitulu pro některý, kteří třeba můžou poslouchat náš podcast poprvý. Jste mi dali teda teďkom, ty. Aby jsi vybral k sobě parťáky někoho do brány, nemusí to být nejlepší hráči, ale třeba i charakterově, se kterým hráčem si sednul nejvíc. Asi neočekáváme, že tam budou 18-letý mladíci z Letňan teďka, že jo? Ale pojď do toho, protože ta anketa naše posluchače celkem zajímá a je to takováhle challenge. To jste mi dali, no. To, ale samozřejmě to nejde říct, ale řeknu to takhle, řeknu. Golman Pekarine, až nakonec v Nashvilleu, neskutečný brankář. Ty jsi zažil, když byl mladý, ne? Mladý, ale to jsem říkal, tak ten, to je jasný. To bylo jasný, protože ten tě nepustil jediný gol na tréninku, to bylo neskutečný. To bylo asi jak Hašan, když byl mladý, prostě, jo. Obrovský, ale tak rychlý. Takže Peka, vzadu 100% Brian Leach a druhej s kým jsem hrál, no? Možná Jovanovský. Ed Jovanovský.
A já bych nechal trojku z New Yorku s Petrem a s Bořkou. No. Hrál jsem samozřejmě se strašně dobrýma hráči, ale nechal bych je, protože mě to nevíc bavilo s nima. Hmm? Komunikace byla v češtině? Komunikace v češtině, sranda, góly. Party, pohoda. Fůr, všechno přesně. Jakoby. Já bych to nechal takhle. No. Vypíchnul by si nějaký svůj jeden gol v kariéře, na který nezapomeneš, že řekneš si, tak tenhle ten, to je on. Hele, jeden, tak určitě jsem jeden, no, tak jako z Lillehammer, že jo, to je jasný. To byl hrozný gol, jakoby, ale no, pak v finále jsem dával jako první hat-trick třeba. Já mám furt na paměti první hat-trick v NHL, víc než možná než jeden gol, protože to už byl tak dávno. Ještě to bylo tomu Broderovi, který ho považuji v té době za nejlepšího golmana na světě. A za koho jsi hrál v tu chvíli? New Yorku. První hat-trick Broderovi. Broderovi jsem dal hat-trick. To si strašně vážím teda. To je dobrý achievement. Můžeš jako někomu říct, hele, já Broderovi hat-trick, držu burs. Ještě pojďme trošičku zazpomínat na ty oslavy po mistrovstvích světa, zejména těch úspěšných. Tak pamatuješ si z nich ještě něco? Jo. Tak já byl dvakrát teda, takže Lillehammer, tak já si, jestli jste tam někdy byli, nebo tak to je vesnice, že jo, samozřejmě. Mm-hmm. Takže tam toho moc nebylo. Takže jsme se tam trošku už nalili, jak se říká, v kabině samozřejmě, a pak tam domluvili nějakou diskotéku, no, tak jsme šli tam. Ale nejlepší sranda byla, že to byla ještě Ivan Hlinka, to si pamatuju jak teď, když jsme si šli na ten hotelový bar a seděl tam jediný někdo, nevím, tři ráno třeba, Temu Selanne, že jo, teda největší hvězda. Legenda. Strašně sympaťák, že jo, naše manželky, všechny přítelkyně, z něj byly hotový, protože ještě byl good looking. No a on tam seděl už teda jako je pokleslej a samozřejmě Ivan Hlinka, jo, jsme byli všichni nalitý, tak to byste museli vidět. Tak mě musíš jako chyt kolem ramen a říká Selanne, gulabaj Selanne. A jako jsme všichni vyprskli a on teda, jaký to byl jako extra střída, jo, tak jako se jako taky pousmá a říkal, hoši, pogartoval nám znova a šel teda, jo, ale prostě tak to byly teda ty oslavy a pak po Vídni to bylo ještě dlouhý, tam to bylo, vešli do Prátru, že jo, ten večer. Na kolo, jo? Ne, to naštěstí ne. To by bylo na blito. Tam je bezvaná hospoda, kde točej 14 Budvar, teda, jo, protože já Budvar nesnáším. Ale, smrvá, no, tak počkej, ale potom by se zutlouk. To bylo neskutečný, ne, že by tě bylo hlava, žádný bubliny, tam je takhle ty pípy, asi 4 takhle. A teď to tam točí jenom tu pěnu, teď to takhle vylez, nádherný pivo. Tak tam jsme se to, a druhý den vlastně se jel domů, pak na tom Staromáku, pak jsme byli v duplexu celý mančáv, pak jsme jeli na Moravu do sklípku, že kluci maséři tam měli nějakého bráchu. Tam jsme hráli nějaký fotbal exibiční, jako koleno. Veliký, no, veliký. Co ten Staromák, jak to vnímají mistři světa? Je to něco pro fanoušky, nebo ale, i pro ty hráče to je jako v podstatě to, je to zajímavý, na co se těší? Je to zajímavý, jakoby, a už pak, jako já jsem, nejsem žádný, takže některý to žeru, že ten že Guma, že ten by tam s těma lidma nečit, že ho tancoval. Tyjo, a tak to, politik, že jo, dělal kampaní. A já jsem takový, jako, jo, když pak jedeš tím autobusem, jo, těma plnýma slinzovou, to bylo skvělý, ale pak už na tom pódiu já takový moc se nerad ukazuju takhle úplně. No, to až jsem takový spíš nesvůj, no, ale pak jsou kluci, kteří to vyloženě jako milujou. No. No, my ti děkujeme, že jsi byl otevřený v naší dnešní epizodě. Otevřený vtipný host. Přesně tak. Ideální. Ještě jednou děkujeme, že jsi dorazil i v tenhle ten pozdní čas. Držíme ti palce ve zbytku hokejové kariéry. Přijde se podívat do Letňan. Jo, přijde, určitě. My to máme za rohem. No. Tam je tam jenom hodinu 30. No. Z Davids. Takže za rohem. Mnoho úspěchů i v tom osobním životě. Děkuju. Ať se ti daří a doufejme, že brzy naviděnou někde na hokejových stadionech. Určitě. Díky. Ať se daří a děkujeme, že nás posloucháte. Příští týden naslyšenou. Naslyšenou.